je výška, je v Koreji jako průměrná výška. Můžete mi říct. Jak se to mám dostat? Prostě to nejde. To stejný na druhé straně. Jako, já prostě ty skřínky se tvoje otevřu na to, abych tam něco dávala. Teď je 25.8. 7 hodin ráno, to znamená, že v Čechách je to kolem půlnoci. A já jsem ráda, že žiju. Dělala jsem si kamarády takovým tím mým typickým způsobem, to znamená najít si prostě nějakou skupinku a doslova se v ní nutit. How do you say hi? Ahoy! Ahoy!